Dobrý den, mám pro vás exkluzivní nemovitost, která se nachází v Beskydech, konkrétně v Kunčicích pod Ondřejníkem. Nemovitost prošla kompletní rekonstrukcí, kterou navrhl přímo architekt. Moje jméno je Václav Adamčík a jsem realitní makléř. Tímto vás zvu na prohlídku. Prostorná obývací část plynule přechází do jídelní části s kuchyňským koutem. Kuchyňská linka se spotřebiči na míru má desku z masivu. Ze dřeva jsou rovněž police, dveře, obložky, parapety a samozřejmě podlahy. Ve druhém patře jsou 4 samostatné neprůchozí ložnice, dále 2 koupelny, celkem jsou v domě koupelny 3. Nemovitost je klimatizována s možností ovládání přes Wi-Fi. Vytápění a ohřev vody má na starost tepelné čerpadlo. Na pozemku se nachází odpočinkové zóny, venkovní ohniště, grill s podskrytým posezením, finská sauna s odpočívárnou, koupací sud s výřivkou a vinný sklípek. Co dodat? Snad jen to, že můžete koupit vedlejší stavební pozemek, anebo se třeba můžete jenom projít do místního pivovaru Ogar. Na tuto nemovitost vám připravíme bezkonkurenční nabídku financování. V případě zájmu mě prosím kontaktujte, velmi rád vám dům ukážu a ještě raději vám ho prodám.